vás vítám dnešní videa a dneska tady máme video, kde si opět postavíme naší mapu. Tentokrát si postavíme moje logo a předem vám řeknu, není to nějaký extrém, jo. Nevím, co jsem od toho čekal, ale musím říct, že to nevypadá špatně, že snažil jsem se co nejpřesněji, ale na tomhle logu jsou fakt blbě ty tvary a tak, že tam prakticky všechno ze šikma a tak. To se mi dělalo trošku těžce, ale nakonec jsem to nějak udělal. Popravdě ani nevím, v čem je pak ten problém, proč to vypadá tak, jak to vypadá. Přesto si myslím ale, že to není úplně nejtragičtější. Jako mapa si myslím, že to může být pak celkem sranda, až si to zahrajeme, jo? To asi jo, ale tomu logu se to moc nepodobá, jo? To vám jenom ze startu řeknu. A asi to nemusíme zdržovat, můžeme jít rovnou na to.
you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari. Okay, takže, co si o tom myslíte vy? Já si myslím, že to není úplná katastrofa, ale nevypadá to nejlíp, jo. Že hlavně, kdyby tam byly aspoň přesné barvy, tak to může vypadat o dost jinak, jakože o dost jinak, jo. Ale já jsem si musel vybrat tohle, protože kdybych si fakt legit vybral ten normální showdownový, jakby biom, tak to by fakt reálně udělat nešlo ani trošku přesně. Kdyby tam byla třeba ještě normální nějaká modra, jo, jako v barvě třeba normální modré vody, jo, ale takhle to šlo trošku hůř a hlavně těma barvama se to moc nepodobá, jo. Pokud jste to nepostřehli, tak ty zdi mají být bílá, zelená má být modrá, jako ta voda, a to, kde je to volný, tak to má být ta černá. Jo, že myslím si, že kdybychom to fakt jako úplně takhle přesně dali barvama, tak si myslím, že by to už vypadalo líp, jo. Já jsem se snažil to udělat co nejvíc přesně na tom logu, ty tvary, a vypadá to tak celkem divně, jo. Že ono, jak je to normálně, tak to vypadá i hezky, ale takhle to vypadá hrozně divně v tom bravku. Každopádně to nic nemění na tom, že je to mapa, na kterou se těším jako jednu z nejvíc, jakou kdy budeme hrát, protože si myslím, že tahle mapa může být sakra sranda, takže uvidíme. A já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, tak určitě dejte like, pokud jste tady nový, dejte odběr, sdílejte, já se s vámi loučím a u dalšího videa čus.